First Order. First Order. A ty chceš koop nebo chceš, co chceš? Chci koop. Okay. To bylo rychlý. Já už čekal tak Korona. Dobré, dobrá. Já už čekal tak Korona. Bohužel nejsou tady X-Wingy nebo TIE Fighter. TIE Fighter, nevadí. Mně se ne, že First Order nemá bomber. Jak by vypadal First Order bomber? A našel by nějak zesílit třeba ten Battlefront. Aby to v tom videu nebylo tak zvučený, že obě dva. Ježišmarja, ženská, za to rád nebudu. Dobře. Nějaký ten feminista, jak šlo polovit? Třeba ta borka, co má teďka dělat ten rej film. I like to make men feel uncomfortable. Jako ta ženská z First Order vypadá absolutně... No, ježišmarja, ta vypadá... O to ani prkno nebudu se vyjadřovat, to bych si, no... To radši budu hrát tu s tou Tateu a First Order Human 2, ta aspoň vypadá nějak... Neměl na First Order jako starou babku, ještě? Ale nejsem si jistý. Jo, ty jsi Snowtrooper. Já zbrzněl tu zbroj. Nedej. Ačku. To je jedna z nejlepších zbrojí, co má první řad. Aspoň takoby ta helma, ale nechápu, jak přes to vidí, přes tu mikročárku. Už jsou tady! Jak se opovažují? Už jen když lítáš TIE Fighterem, nebo nějak po lodí, tak je rozhodně menší. Milestone complete first blood. Plošina. Ta plošina je za mě menší, když to. Achievement! Jej. Lítáš nějak po lodí. Ale tak to je tak i ve spacku, že když lítáš, tak je všechno menší. Než když jakoby potom chodíš osobně. No protože FOV. A hlavně rychlost. Skoro 2000 pointů na začátek. A nebo že to na tom Bčku dělají, ty typy to musí. Neschopní vojáci, pane bože. Všechno by si člověk dělal sám. Víš, co je výhoda? No. Resistance nemá Ewoky. No ale Ewoky je nemá. Ne, vlastně nemá, ona má ty rohatý paramáče. No ty právě, a ty jsou v pohodě. Se kterýma Kylo praštilo z tu destruktoru. They're fly now. No tak jeden borec skončil na stropě, no, tak to se rád dělá. Ano, pílí ho se mnou. Ale v Resistance to ty vole Kylo docela rozjel. Jo. Tam chytil toho zlatýho ruku, ISB officerky ruku a namířil na ně zbraně, navzájem. Jo, to jsem viděl. Aby ho poslouchali, free. A on, jak má takový ten hlas, že now do you understand? Prostě s tím hlasem, jo. Ještě, no. Yeah, fuck. Ale řekl jsi, já jsem špatný seriál, já jsem včera koukal na nějaký edit, jakoby vtipný, možná jsem ti to posílal, ale to co srandy. Ne, snajpera nechci. Já jsem ti koukám posílal návrhy tyho komrku křídla, teda jsem ho udělal úplně jinak. Už nevím, že jsem udělal druhou variantu, nejsem si jistý, já se vezmu Day Fly Now, protože proč ne, I like the, when hlavně Day Fly nemačky, Now. Hlavně nemačky kombinaci dvou tlačítek, skončíš na tom jejich spavnu. Jako kombinaci jejich dvou tlačítek. Je tohle, uí. No jo, ale já jsem to udělal ve vzduchu, já jsem skončil na jejich spavnu. Hezky pěkně. Dobře, že aspoň ty můžeš normálně mířit jakoby jakž tak s tím office, teda s tím titulem prvního řádu. Kdyby to taky měl Boba Fett, tak je to nejlepší hrdina jako víš potom. Hmm. Tak my to udržíme snad. My to vyhrajeme. Jako kam je to? Ona základní officerka má tu pistoli černou, ale potom je tady ta bílá. Tady je jako trošku větší, aha. A to je jinak klasická DC-16 nebo CS-16. Já jsem asi sestru, tak to tam taky není špatný. Jo, ten má dobrou pušku, no. Je tamhle přistatej rohatej Bailing. Jo, jenom je škoda, že to, že je vyjmenovali stejně jako ty legendský, víš, jako by ze Staré republiky si v trupy. No, jasně, no. Že ty to byl si, ty spíš bude asi primárně jako, že Final Order, ten, že jo, Sith Trooper a tam to budou muset přijmenovat prostě, že jako Sith Empire. Sith Trooper, nebo Sith Empire Trooper, no. Chtěl by to štít. Tak ten ti já nedodám. To stáhá to nějaký granát. No on má healovací granát.
Já jsem, aha, tak já jsem to vykata hodil na ty animáky, no. Za chvilku už bude ten granatomet. Jak ty hraš toho, jo, ten má zajímavou bundičku na sobě, jako. Mně přijde, že mi hraže tlutý stehna, ale ti první ho řádu. No, ne čum na mě, já čum na ně. Nejlépe s rukou na spoušti. Já to nechci vymlát, tady má ten, co má Vagiru, když to pusí. My jsme vyhráli pomalu. To nevadí, to dáme, počkej do notáčku rychle. Nevyhráli, teď to máme. Jo, tak jo. Ale na tom Ačku je to taky nebezpečný, já to radši dojdu. Takže tady jsou ta animací na Bčku, tady je čas Jet Trooper. Už není. Ale na Ačku jdu. A už jsem jde. 50 heavy kills, nice. Dobrý easy win teda, předtím jsme ty na té republice hrali jako dobu. Aktiva to bylo, jako first order oproti tomu to bylo, to je easy. Tak víš, no, prostě republika má na hovno techniky, prostě bohužel, jako no, Palpatine si blbě objednal, jako. Bo spíš, no. Ne. A nevím, kdo si, já nevím, kdo si dělal designy té techniky, ale udělal velkou chybu, jako. Dělej, no a cože ATT, LZ, pozdě. Mě hra posrená. Jisto. Jsou na Bčku? O ne. Dobrý, GG asi, řekl bych, já tam rychle doletím. Já tam na ně narazím. Oh shit, tam jich nějak oh shit. To jsem nečekal, že jich tam je asi 8. Ne, oni to ještě doberou. Ber. Máš ke Lorena? Vlítni, tam a rozsekej, já si vezmu... Nevezmu, já si vezmu Fire Trooper. Tak to bylo ne, to nestihnu, nemůžu. Už tam letím, tak já tam jich asi 8, to nešlo, tam jich spíš tak 10. Prkná. Já letím teda na bodíček, počkej, tady nějaký high ground. Nevadí. A tady je nějaký high ground, teď to já to chci, tak. Tak, hehe. Takhle se jde na high groundy. Ano, I have the high ground now. Ty máš, máš lítající high ground, vole. Ty máš chodící high ground, ne, tak to je kajlo. To chceš, aby ti řekl, I will show you the dark side. Já mám granátomet. No, oppose me. Oni mu přidali granátomet. Komu? Flamen Trooperovi, hele. Tak jo. Jo, tady to. Já to na ně vlítnu prostě, už to tady propít jak bombarda. Usmažím vás jako... Ale upřímně, oni dokonce jako, ale dosti dlouho vydrží jako lítat. Ty, jakoby prvního řádu, oh shit. Právě. Boom. Já jdu šetřit na Kylo Rena, nebo na někoho. Ale můžeš... The Emperor. Nevím. Nic se takovým mluvit, ale papat jinak fakt nebudu. To není teď, tady úplně jako ne, ty jsi mi ukradl, ne, ukradl má Kylo Rena, to je fakt. Tak se vezmu asi plazmu nebo to Palpatine teda ne, tím pádem, protože... Nebo si vem plazmu, no. No, plazmu, protože BB-9 je fakt jako hrát nebudu, to je prostě jezdící koule, to fakt. Jako ty rodi tady jsou úplně na hovno a hlavně jsou zabugovaný. Mhm. Jsou hrozně otravný, tyhle, když ti furt zapíkuje do zad a ty furt máš ten stun, to je tak opravná postava. Jo, ale to, já mu rád. Dobrý. Náčko byl hýbou. Ale v Jedi Survivoru, teda Fallen Orderu ukázali, že to, Ilum byl, jako by Starkiller zbejí. Vždyť jsme na Ilumu, ty vole. Já vím, jenom říkám, jako, že dřív potom byli kati, že ne, není to Ilum a tak chyba, že jo. Tam je hrdina nějaký. Ale pak to Jedi Fallen Orderu ukázalo, no. Chudák Ilum, ty. Myslíš, že ty to postavili přímo na tom chrámu, nebo to je někde jinde? No, nemám tu vkla. Já to nepoznám, že ano. A za napadu na Ilum asi kvůli Kyber Crystalům, no. To čerpá energii, zase jsem se tak vlastně... Ten Kylo masakuje na těch schodech, ty vole. Já se vezmu fazmu a jdu to tam kropit ze hora. Má takový hezký černý plášť a najednou je bílej, vole. To víš, no, sníh, to je zákerný. Já mám rád zase žený planety. Ať už je to hot, nebo... Parkyho tady na vodě jsou, na, mezi Bčkem a Ačkem, já jdu radši na to Ačko to podívat a tam kdo není, takhle na to Bčko. Já přímo, já víste co, já budu svinucha,
A já na ty, já k těm schodům položím tu turetu prostě. Už jsou na schode, už jsou tady nahoře, trupši. Ještě jsem položil tu turetu. Ale já ji seberu a přestěhuji někam jinam. A tu turetu tak položím sem. Čau ty vive, to ani mi nemůžeš chránit. Protože ty není moje práce. Je. Ty máš chránit naopak mě. Overtime, pojď, GG. Nevím, co na Ačku, ty hovore. Já jsem viděl, že jsem tam měl zůstat. Z nějakého důvodu mě hraje Znělka Rey. Ne, tak mě hraje ta z bitvy o Coruscant, řekl bych. Jdi. Máme to. Ten obraz má 82 kg ten Kylo Ren, to se zbláznil sám. Taky tedy si spolu povídat dvě úplně stejné osoby. Můžeš si spolu povídat úplně dvě stejné osoby prostě. Dva klony prostě, klonový oficerky, ty. To je. Nice to level. Kilohoven. Tak řekl, že to je Kilohoven. Má na 100 level. No kilo. Wow. Such wow. Jsem se za Heavy leveloval o 3 levely, ty vole, za tohle bytu. Hezky, já jsem se nevěděl ani jeden level. Jo, šlo to zase na 242. To je hrozný se mnou. No, koop je nejlepší na vydělávání. Je a vždycky byl. Tak se načítej! Já mám mapu. Ne, tuhle mapu nemám rád. Scouty. Vypni ten TikTok. Ne. Tak ten loading vystřihneš. Ne. Jo, tak... Já už čekám, když už se hraje. Já jsem to dovolil naše loading, víš. A to je jste, loader. Ne, kde to jsme, Agent Klossy, aha. Právě. Místo, tak nemám rád, co to místo. To není pro ně řád v životě, nebylo to, proč vůbec tam to tady, ne? A proč je tady pirátská v tyhle First Order důstojnice? A nebo... Je zase podobný říct o Javinu 4, že? Protože na Javinu 4 nikdy pozemní jednotky nebyly a normálně si tam přijde Medaile. Human First Order Officer 4. I am from Uganda. Vole. Já nevím, co na to mám říct upřímně, očkej. Ta zdrhla z Ugandy. Wakanda forever. No, Wakanda forever, no, to taky. Bčko, to je nejbliž. Můj mobek. The jungle to my Lion Sleep. Ty vole. Simba. Simba. Jej level 15. Tak to takový ten, jak to, jak je teďka ten mým s tou bezzubkou, tak jak tam to říká, jak tam říká to, Simba. Tak to už je s mým starý asi tak ty vole dva roky. Já vím, no. Jako co jsem zjistil, že všude na internetu najednou je memes bez zubku, jak tancuje jako 2D animovaný. Jo, jo, no, to víš, no, to jsou jo. Moderní, to je prostě, na tom děti vyrůstají moderní, no, bohužel. Já jsem vyrůstal ty ve na houseboxu a hrál ochutnávky v Minecraftu. na takovýmhle, jo, a děti tyka vyrůstají na skýbidy, to je lecký, no, prostě, to je to. Chleba, vole. No, nebo vůbec na TikToku, já jsem měl řízek a píše tu úplně všude starší. Opravdujte. A nebo pamatuje si, ne, ještě napadli jsme Švýcarsko před státním svátkem. Ježišmarja. To taky bylo tak otravný. To taky bylo tak otravný, strašný. A to bylo vtipný, že jsem koukal na to video ve Discordu od Savioryho a tam v těch jeho komentářích, ne, tyve, no to bylo všude, napadli jsme Švýcarsko. A on to dokonce napsal on sám, prostě do vlastního videa, prostě do komentářů. Ježišmarja. Já umírá krýdě. Já si vezmu Kylo, Lohoven. Jau, chudá. Je, yeah, Borka si tam trošku hačla, jako nebo. Ale co si bude, mají hezkou uniformu zase, jakoby to, prvního řádu. To je modernější imperium.
Ale zase to mají udělaný tak, že si potom můžu dát asi kravatu, víš, oni to mají hodně jako rozstylu sakový košile, jakoby, když si to kurde. Řeknu. Kurde! Aha, mě zabil tank, nebo ten. Ale hak si měl pěkný kabel. Hlavně měl svou pistoli na Kylo Rena. On vlastně chtěl zabít, že? Já jsem dlouho neviděl epizodu 8. No on chtěl zabít, on jak jsi tam ležel na zemi, tak vytáhl pistoli. Jo, pak ti to se tak jako nenápadně zandá, víš to. Jen tak, tak jsem se to rozmyslel. To bylo pěkný, ty jsi to přitáhl, já po něm hodil granát. Hezky pěkně, to vlastně zlohku. Já zemřu. Ne, nezemřu. Já zemřu. Ne. No jo, mají kamufláž, parkanti. Já potom asi dám rybač epizody 8. Já nevím, jako mě to nevadí, si to prostě zpítím tak, že jako. Já jsem teďka mám rozkoukanou sedmičku. Prostě nejen tak špatný jako všeobecně. I prequely byly hejtěný a potom se za pár let jako víš co. Ale upřímně mám rád i devítku. Jo, mně se tam líbila ta hudba hodně, víš co, je takové vizuál. No vizuál je nádherný. Exegol vypadal úplně krásně. Jsem zvědavý hlavně, jak bude vypadat ten film s Rey, jakoby co tam bude jako za záporáka a takovýhle, že? No pravděpodobně nějaký Remnant, jako Imperial, jako First Order. Něco jako je teďka. Ano, no, nebo ano, co by tam mohli dát. Nebo nás porazili. Tak něco si to tam můžu dát, čo, co byl někde schovaný, třeba že uprchu se k Segolu potom, co byl zničený ten, že jo. Víš, něco tam jako můžu do toho dát, že jo. No ti právě. Ty se nech se gol, ta citadela furt zůstala stát, že jo, ale možná, že se něco mohlo jako otevřít, zničit, osvobodit, jako kdo ví, že jo. Ty lodě tam furt nějaký byly, že jo, nechali tam ten Kylo Ren na TIE Fighter. Nebo co tam, no, jak tam Kylo přiletěl, že vedle X-Wingu. Takže ta osoba to, a to má hyperpohon, takže to klidně, ta osoba mohla si tam uletět, že jo, kdo ví, co tam bude, no. A Grogu má pomáhat. Který pomáhá, takoby, že ten efekt dají zastavovat, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Grogu? Podle čeho ho zabil Kylo? Ten do nikdy neřekl, byť už to s tím zvukem není. Takže nemá jak ho zabít a kde ho zabít. Hele, mám odmyklou tu pušku, konečně. Má, určitě bude Rey pomáhat, něco jsem o tom viděl, takže uvidíme. Přece jenom on prožil všechno, že jo, se to tak jako dá říct. Prožil začátek, prožil to, Anakina, prožil Imperium, prožil klonové války, první řád, asi teda tím pádem. Takže ten toho má Rey co vyprávět. Jenže i tak, vlastně Yoda furt má jakoby od epizody 6 pravdu, protože Cal Kestis jakoby, kdo ví, jestli žije, že jo, a Soka Jedi není. Kdo ještě Grogu, ten taky nebyl ještě pasovaný na Jedi. Nikdy, ty takže víš jako. Pro ty padavan, takže tomu taky vodeče Grogu není Jedi, takže Yoda prakticky měl v pozadě 6 furt jakoby pravdu. A Ezra ten byl někde v říti, že jo, a nebyl taky pasovaný ještě na Jedi, jakoby najte. No prdele. Já nevím, co všechno za Jedi ještě žije. Sabina to není Jedi, že to je no. Učitelka, že taky ne. Mají Cčko. Nevadí, a tady zabijím toho divného takového itýho typu bílýho. Chupatýho. Poputový. A Palpatine má hrozně krásný roby, fakt to zaděl, jak to na konci. Já vím, ty černo-černý roby. To je nejlepší, no, to je úplně nejlepší na něm. Lepší než ten jeho černý župan, tyjo. Na sebe rozsou. Už od konových válek. Že mu to nebylo vedro jako třeba, víš co? Je vtipný, že já bleska můžu odražit blastry. To nejde, ne? Jde. Tak to. Tak on nemůže těma bleskama si už jako zpomalit, že jo? Oni vole, potom jako vyjasnou. Ty no, to jako, proč to mám jako smos, jako jít ho objemu, nebo... Budu muset do očíček. Pak mi říkají, že rebelové jsou hodný, když jim doslova kradou techniku. Ani řídit to neumí.
To tam prochází jak pán a něco dělá, ty. Ty asi umřeš, Palpatine. I think so. Jau, záda. No, jsem ti říkal, že umřeš. Jsme bez císaře, země osvobozena, teda galaxie. Já si jdu koupit. Aha, Kylo je zabraný. Budeš si brát Palpatina nebo ne? They're fly now. Jo, dobrý, já si beru. Já nemám body, já mám tisícovku. Já si tě našetřím třeba aspoň na tři ty hrdiny a pak to. Jsou tě úplně blbě. A ah, šoková terapie. Ano, bleskyty, jak by řekl v LEGO Star Warsu. Jo, ten Palpatine v LEGO Star Wars je nejlepší prostě. Jo, ten, jak byl ten Holiday Special a ten Halloween ještě a to letí, že takhle bleskyty. A ten Kylo Ren tam prostě bez toho trička a ten, že jo, tam přijde ten Hanks a pak si tam to zakecával. Prý by, že byt vy do vašeho pupku, teda. Tohle text je tak pořád, já se jdu s ním popovídat. Já ho jdu, já mu jdu dát, já nevím, to. Vyblesku hlavu. Ty jestečko, líbí se ti? Blesky ty blesky ty. Žer. Hala, tady jste už se bojí. Au. A to je s těma malou bouchni. Krásleněno. A to je s těma... A to je s těma vážně zabilo? Jo. To je drzo. Jo, ještě na dva krla bleskyty, bleskyty. Ray. Bleskyty, bleskyty. Ray. Ray, Skrimuko. Ray Palpatine. Mně se tady nikdo. Mně se vždycky líbí, jak vždycky ona řekne Skywalker, tak ona vždycky řekne Skywalker. British accent, au, zabla mi Rey. Rey Skywalker. Malé, Rey papatí. Málem. Máš ji za sebou. Čo mrtvá. Aha. Vlastní dědeček, tyhle, zabil vlastní vnučku, to je strašný. Je to, že jen, jo. V galaxii Star Wars. Au, tak to zase tuhej, pane bože. Je ty Michael Rana nebo něco jiného, to je. Byl si pomstím. Děkuji, ale zajímalo by mě, jak by to vypadalo, kdyby Palpatine jako by vyhrál v epizodě 9, jak by vypadala ta budoucnost. Možná se toho Votiv dočkujeme. Uvidíme, no. Já doufám, že to Votiv se bude trošku věnovat nejenom plnovým válkám nebo Imperiu, ale taky jako těm sequelům, už jako. Prej, ne, protože lidi nemají rádi. No, ale tak jako s tím prostě žiju, víš co, je to docela jako už nudný, všude vidíte jenom kolony a všechno takovýhle, prostě jako, nebo všechny seriály se točí buď po epizodě 6, nebo během epizody 4 a 3 prostě, ale nikdy se to neodehrává, nikdy se to neodehrává prostě to, že jo, po úplně celém Star Warsu, nevíš co se teďka děje, že jo, to má být ten Rey film aspoň jako o tom, no, ale... Tak ti jako věnovat něčemu tomu jinému, že jo, nejenom k tomu stejnému tématu, pak už je to otravný. Teďka má být nějaký ten seriál před Star Wars, jakoby úplně celým, jakoby epizoda 1. To za Velký republiky, na to se docela těším, jako, aspoň zase bude něco novýho, že jo. Viděl jsem nějaký obrazek z natáčení, byl tam Vuky v robách jedajských, tak byl nějaký jedajský Vuky. Možná otec Gungiho. To je možný. Všechno je možný, ano. A však ale Jedi nemůže mít děti, že? Ale zase divný, že tam byly sestry jako Jediové, no. Já jsem si zrovna myslel, že to docela jako blbý. Víš, jak je ta Tiplara a Tiply, takže to je jako blbý, že když jsou sestry, tak... Když jedna z nich umře, tak jako já si myslím, že ta druhá jakože trošku habrovala po toho stavnou stranou, že jo, protože jí na jako by mi záleželo. Netvářila se na to úplně přátelský upřímně. Na to z ní trošku habrovalo jako ta temnota, řekl bych. A hned Ray, vůči, Ray,
já nemám HPčko. To si tam ustalo. Mě udělala Darkseid, pičovi. Darkseid. Proč mám 12 000 pointů? Protože to jenom tráci. A můžu BB9. To každý chce. Ty bo tam jich já tam teďka vlítnu, ale... Rozumím. A ten jde. Takže respawn ho neberu papatně. Ne, asi já zase vezmu. Na to řeknu, utratím. Na kolikátem jsem jistě na prvním, ty brďo, jak jsem to tak rychle vystoupal, jak je to možný. Šoková terapie, šoková terapie, šoková terapie. Já si myslím, že tím to úplně nebylo, jakože, že bych jako za papatína jako dostal první místo, jo, to je mi velice nějaké nepravděpodobné toto. Bogočůví. Co děláš ty? Tupa čirin. Týpný. A to byl Death Trooper. Byl, a to tam rohatý. Tak ani... Resistance a Death Trooper? Ale pozor, ty jsi na druhém místě, bude to pozitivně. A to mám kouli. Hmm. Ty měl až narožení, naštěstí. Rozsvítím na tvé lampičku. Tak jo, tak hele, Ray. Můra jedna. Týpni ty, jedna vlasatá. Mně se hrozně líbí, jak ona má normální roby a pak má na sobě za ten secret skin koženou prostě kapucu, vypadá, kdyby měla na hlavě plínu. To je prostě, to je hrozný, já vždycky říkám Ray s plínou prostě, tomu stylu, protože to je strašný, co má na té hlavě. To se fakt jako nepovedlo, ta kapuce. Já si vezmu flame trooper, trošku je tam připeču, co ty na to, jak je na to váš názor? Já tatíne. Jsem si vzal dětka z Kauflandu. Ano, to jsem velmi rád. To jsem na prvním místě? Yes. Je, čuví, tak podáme si pečení u Vuky a máme večeři. Ne, mě zabije Vuky! Tak jsem chcípl. Ne, a taky no. To bylo rychlý. To zlapal první. No. On my command! On my command! Gwendolyn Christine už by taky mohla chcípnout ty lidi. Já jsem dead. To vyhraju ještě ty čulí nimi rychle, ne? Jsem z moho a pak rychle jen kočvaru na toho hrdiny. Řekl jaké to ranu, že? To je to dead. Tady ještě pasminu, ne? A to je čemu už umřel konečně. Čuji umřel? To jsem smahnul. Jako měřím, já jim furt měřím na hlavě tím rebelům prostě, já to jenom krpím doprava doleva, víš co? Akurát to tady nepřál. Já mám jednu HPčko. Mě úplně nezamlouvá ty HPčka, jo, že mít jako jedno. Kurva. Necítím se v tom úplně bezpečně jako. Mám jednu HPčku. You must fight for the Imperium. First of all. Ty borec si fakt jako myslel, že nějako dá roháčem, no? Tak to si hodně myslel jako borec, no. Víc si hodně vyřehl na černu si Kylo Rena, protože nevím, mám na něj právo. Tak a teď to vyhrám. Tak vidí, řekl bych. Jau! Jsem tak potom na tom bodě. Han? To on něco do mě narazil. Kde je Han Solo? Jo, to byl ten rohatý blbec. Já myslím, že to do mě narašovalo, že jsem se dán. Jo, ne, tady BB8, tak možná ten tě nakopl. Já jsem asi dead, protože BB. Ne. Hrante svýho nejvyššího vůdce, GG. To jde 25 kg, jo. Aha, defeat, no, tak nic no. To tady slaboval, ty. Aha, já si myslím, že to tě nezabírat, já jsem dobrá. Ne. Já jsem je tam zabíjel, že to, že oni to mají to. Ježiši mladé, já jsem byl tam. Ale víš, že na prvním místě, bylo to pozitivní. To jo. Viděli jste video od DameHru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru či tlačítko lajku. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Instagram, Facebook, TikTok a mnoho dalších. Všechny dostupné informace najdete v popisku videa.
Stejně jako odkaz na náš Discord server, kde se scházíme, hrajeme hry a společně streamujeme. Děkuji, že jste dochoukali video až do konce. Budeme rádi za podporu naší produkce. Děkuji.